126 cyklistů a cyklistek z Moravy, ale i Polska a poprvé dokonce i z Valašského království přijelo na stonavskou časovku. Soutěž, kterou už čtvrtým rokem pořádají místní dobrovolní hasiči v rámci Slezského poháru amatérských cyklistů. V domácích dresech za plného silničního provozu na trati dlouhé 16,5 kilometru Stonavu reprezentovali 3 borci. Jeden z nich, Marcel Bában, ovšem startoval v dvojjediné roli. Byl závodníkem a současně i ředitelem soutěže, odpovědným jak za svůj sportovní výkon, tak za bezpečný dojezd všech ostatních. No je to dost pracné, protože myšlenky jsou úplně někde jinde než na tom kole. Ředitelování na tu chvilku jsem přenechal na mého otce, na mého bratra, takže ti se toho ujali. No a já jsem mohl mít trošku čistější hlavu. Samozřejmě jsem dojel, no a okamžitě za cílem už jsem pátral po svých povinnostech a prostě hledal, co mám vlastně dělat. Bában na kole, na kterém si při světovém šampionátu hasičů dojel pro 5. místo, byl také černým koněm Stonavy, která doufala, že díky němu konečně některá z medailí zůstane doma. Na tu časovku tak se používají časovkářské speciály, ono tam povrch nějak prostě nehraje až tak roli, tady nejsou nějaké kopce, takže vzadu diskové kolo, vpředu vysoký ráfek, no a všechno vsadí na aerodynamiku. Po dojezdu do cíle byl ale Bában s hodnocením svého výkonu opatrný. Uvidím, na jakém stupni budu dneska, jestli mi to do té trojky vyjde, no. Rád bych. Nakonec z toho ale bylo vítězství nejen v kategorii mužů od 20 do 29 let, ale i licencovaných cyklistů a absolutně nejlepší dosažený čas. Okruh zajal za 22 minut 33 sekund, tedy o 5 sekund lépe než druhý nejrychlejší Tomáš Celta z Frenštátu. Jako cyklista tedy Bában mohl být na stupních vítězů spokojen. Jeho ředitelské ambice ale ještě naplněny nejsou. Tak co se týká trati, tak já myslím, že patří spíš k těm lepším, docela kvalitní asfalt, což ne každý závod se tímhletím může pochlubit. Potom, my když letos jsou trošku problémy s provozem, během závodu byl klid, takže bylo taky dobré. No celkově já myslím, když se člověk podívá na tu atmosféru, co je tady, nejhorší to není. Kdyby to chtělo vylepšit, vím kde, ovšem to už je hodně o financích, takže to už si budeme muset asi zajít. Snad se alespoň něco Marcelovi z jeho ředitelských plánů splní. Příští rok totiž stonavská časovka oslaví už 5. výročí a to si jistě ještě větší sponzorskou přízeň zaslouží.